Venku trhá vítr myšlenky stromům a oni poletují, vznáší se a usedají. Jsou jako vůně, která vzlíná mezi prachem a potem ulic. A někde se zastaví, možná u cukrárny, kde prolne s kávou a baječným koňakem v čokoládové špičce. Měla jsem ji ráda. Tak jako ty, můj strome. V šále z větru, v kabátě z vánku a šatech z vichřice. A myšlenky jsou létající čbánky, z kterých kape víno na můj ret. Jako polibky. Možná je to všechno jen tím zpěvem, co vzduchem prolíná do písně. Zní to jako orchestrion pološeru v hospodě na konci pláže, kde se povalují řasy mořských panen. Nejkrásnější si byl polonahý strome, když z tebe opadávalo poslední listí až na nahotu. V níž se komíhala duše jako balon na provázku. Byla jsem tam i já, přenesená do vnitřku mízy. Ach bože, to byl tanec. To byl tanec všech smyslů a vítr to všechno ví. A vítr mi všechno připomíná a dotýká se mého těla a je bez jara, je bez zimy, je bez léta, je bez podzimu, protože prostě je v porivech i ve vlání. Ty strome před mým oknem, strome v zahradě, strome u silnice, která je z kobaltu a z naftalínu. Co připomíná skříň plnou klobouků a mašlí, které jsme si oblékali před plesem našich rozkoší a touhy. Ty strome svůni, které se dotýkáme, jako bychom je chtěli oživit. Ty strome svůní, jež právě teď zastavila před mými dveřmi. Otvírám ti strome.